kole dokázal zrychlit a vlastně posunout Egofa na, na druhé místo. Vlastně na tom mezičase, kde měl tu ztrátu 6,5 vteřiny, tak já osobně teda jsem už tomu nevěřil, protože i vlastně od střelby vlastně nabral další 3 vteřiny, ale potom musel opravdu za to hodně zabrát a podařilo se mu to. Ondřej Moravec zatím na 27. místě a především u mikrofonu Jany Niklové. Ondřej, tak jak byste zhodnotil závod z vašeho pohledu? No, tak dneska to bylo teda extrémně těžký. Nečekal jsem to, že to, když se to takhle zpomalí, ta trať. Včera třeba, když jsem tady byl odpoledne, tak to bylo celkem dobrý. Ale dneska to teda byl boj hroznej. Jelo se mi fakt hodně špatně a ta střelba 1-1, ta poslední rána ve stojbě hodně mrzí, protože jsem ji odkládal ještě a nedal jsem ji, takže mě to stálo nějaký vteřiny navíc, vlastně to odložení a pak ještě dalších 25 sekund trestní kolo. Takže špatný, no prostě, jinak se to nedá říct. Děkuju za rozhovor. Pokračujeme dál v analýze tohoto závodu a v hodnocení. Na čtvrtém místě Rakušan Tobias Eberhard, který neobhájil bronz z posledního evropského šampionátu v bulharském Bansku, ale přesto velmi dobrý výkon pro rakouský biatlon. Ukazuje se, že nejen Pinter a další Rakušané mají zdatné nástupce v evropském poháru. Tobias Eberhard zvládl velmi dobře dnešní závod. Mě osobně teda Tobias Eberhard překvapil, protože já jsem ho vůbec vlastně si ani nepoznamenal, že by mohl zasáhnout na, na takovéto umístění, ale se střelbou s jedním trestným kolem a s dobrým během se vyšvihl na toto čtvrté místo a pro něho to je brambora. Sergej Konovalov je pátým mužem výsledkové listiny a další důkaz, že ruský biatlon má obrovskou studnici talentů a nástupců velkých jmen ve světovém poháru. Možná i Sergej Konovalov dostane někdy šanci ve světovém poháru. Na tu šanci čeká samozřejmě i vítěz dnešního závodu Artem Gusev. Nejlepší z Ukrajinců Roman Prima na 6. příčce, což je dobrý výsledek. Sergej Novikov z Běloruska skončil na 7. místě. Pro bývalého mistra Evropy to není dobrý a výsledek, přece jen Sergej Novikov měl větší ambice pro tento závod. No a pojďme také k Larsu Bergerovi. Lars Berger se znovu ukázal jako excelentní běžec. Lars Berger zde dosáhl vynikajícího běžeckého času, ale 5 trestných okruhů navíc připravili tohoto Nora o dobrý výsledek. No a konečně ještě k německým reprezentantům. Nejlépe dnes dojel Tony Lang, který chyboval 4x na 10. místě. To není umístění, se kterým by vyjádřili němečtí trenéři po tomto závodu spokojenost. No a konečně na 12. místě Robert Wick, Daniel Bem, 3. Němec na 16. místě, Christoph Kný na 17. místě. Ondřej Moravec na 27. příčce, Zdeněk Vítek až 42. a Roman Dostál ještě není v prostoru cíle. Tak uvidíme, jak to bude vypadat zítra vlastně při startu stíhacího závodu, jestli nastoupí všichni závodníci do závodu. Určitě pro Ondru Moravce je možné, že by se mohl posunout do první patnáctky, když by se mu dařila střelba. Ano, tento závod je samozřejmě důležitý i vzhledem ke zítřejšímu stíhacímu závodu, do kterého budou nastupovat biatlonisté s odstupy, které nabrali právě v tomto závodu. Roman Dostál a jeho poslední metry, možná vůbec poslední zde v Novém městě, ale Roman Dostál podle našich informací ještě nepomýšlí na konec kariéry, tak třeba za rok Romana Dostála uvidíme znovu ve sprintu zde v Novém městě. V zítřejším stíhacím závodu bychom měli vidět Romana Dostála jako 44. startujícího s velkou ztrátou 3 minut a 6 vteřin za vítězným Gusevem z Ruska. Ještě jednou tedy opakujeme výsledky českých reprezentantů. Michal Schlesinger 3., Ondřej Moravec 28. Zdeněk Vítek 42. a Roman Dostál 44. Toto je vítěz, překvapivý vítěz a nový mistr Evropy ve sprintu na 10 km v biatlonu zde v Novém městě na Moravě, Artem Gusev. Artem Gusev
pouze jednou chyboval na střelnici a skvělým během si dojel pro zlato před Stianem Eghoffem. Nor skončil na druhé příčce o 0,6 vteřiny a konečně další úspěch pro české barvy. Michal Scherzinger získal ze šampionátu druhou medaili pro české barvy, tentokrát hodnoty bronzové. Artem Gusev tedy vyhrál sprint, je to opravdu překvapení? No určitě, nepočítal s tím, myslím, nikdo, já osobně ho ani neznám, takže je to velké překvapení, ale každopádně byl dneska nejlepší, předvedl úplně ve skvělé formě, závěr měl úplně famózní, takže jedině gratulujeme. Druhé místo, Stian Eghoff, zlepšil střelbu, to byl asi základ. Zlepšil střelbu, závěr měl perfektní běžecký, přeju mu to taky, protože už taky potřeboval nějaký úspěch, já se ještě pamatuju ze své kariéry, takže taky gratuluji. No a třetí místo, naše velká radost, stejně jako ve středu má česká výprava medaily, tentokrát je sice bronzová, ale také dobrá pro Michala Scherzingera. Každá medaile se cení a je to jedno, jestli to je bronzová, já myslím, že Míša může být rád. Trošku mě mrzí výsledek Zdenka Vítka, toho asi každého a jeho nejvíc. Bohužel fandili jsme mu moc, nedá se nic dělat, je to jenom sport. To byla velká škoda, Zdeněk Vítek zkazil střelbu, jak podle tebe vypadaly podmínky na střelnici, protože ona dost fouká. Zdeněk se sice nevymlouval na podmínky, říkal, že měl podmínky celkem dobré, ale já si myslím, že docela foukalo a že to hodně ovlivnilo spoustu závodníků, jako třeba i Maximova, mu to ovlivnilo střelbu, taky vlastně šel 4 trestné okruhy, takže myslím si, že dneska ten vítr byl docela rozhodoval. My si můžeme říct tedy výsledky našich, jak už je říkal i komentátor Jiří Rejman, 27. Ondra Moravec. No taky ta střelba, sice nestřílel špatně, ale bohužel nestačilo to na lepší výsledek. 1,40, Zdeněk Vítek, o tom jsme mluvili, 4,40, Roman Dostál, tady je zajímavé to, že my jsme slyšeli v tom vlastně předzávodovém programu, že je to možná jeho poslední velký závod na domácím území. Taky jsem zaslechla, byla jsem trošku překvapená, protože jsem o tom nevěděla. Je to tak. Každopádně česká výprava slaví druhou medaili, to je nesmírně důležité pro mistrovství Evropy, protože samozřejmě v domácím prostředí je potřeba sbírat medaile. A dneškem to nekončí, protože pokračujeme zítra ve stíhacím závodě, takže tady může být ještě další medaile. Co tedy říci k dnešku, co se týká hodnocení, my samozřejmě se můžeme podívat na časy. To běžecké i střelecké, pokud mě tedy vítr neodnese mé poznámky. Je tady opravdu hodně větrno. Pokud se tedy podíváme, Michal Scherzinger střílel v podstatě srovnatelně s Eghoffem a Gusevem. Máme tady střelbu za 1,04. Eghoff byl o něco rychlejší, Gusev stejně střílel. No, tak ta střelba není úplně super rychlá, jak by se očekávalo na sprint, ale je to díky těm větrným podmínkám, takže myslím si, že by se to možná dalo i odstřílet rychleji, ale dejme tomu ta střelba za jedno trestné kolo tomu odpovídá. Běžecké časy, jaká je tedy běžecká forma Michala Scherzingera? A tak já si myslím, že Míša asi třeba loni měl určitě běžeckou formu mnohem lepší, ale tak odpovídá to tomu, co předvedla na mistrovství světa v Östersundu. Já myslím, že to je dobrý. Hodnotit samozřejmě výkony českých reprezentantů bude také český trenér. Ano, a Vlastimil Vávra už je vedle mě, takže dneska zase jedna medaile, střelba u ostatních ovšem zase trošku špatná. Určitě můžu být spokojený s Michalem, protože jsme hrozně dlouho váhali, teda jestli vůbec bude startovat nebo ne, je opravdu unavený a tady ty podmínky, jak každý zná, tak tomu prostě nesvědčí, je to těžký rozrabaný sníh. Michal se tam hrozně vydal, ale díky té střelbě si myslím, že prostě podal optimální výkon, rozjel to velice dobře, tam si asi nějaký malinko náskok udělal a se třetím místem si myslím, že může být i on, i já velice spokojen. Na druhou stranu, jak říkáte vy, ta střelba dneska prostě u těch kluků nebyla taková asi u nikoho, jak bychom potřebovali. Vyjma to Ondra Moravce, který vlastně střelil 1-1, skončil 28. To si myslím, že je velice solidní výsledek, ale škoda ty pátý rány, protože úplně vyšel z rytmu. Zdeněk Vítek, na který jsem dneska hodně sázel, protože jsem věřil, prostě tomu Michalovi pomůže prostě zabojovat o ty přední příčky. Tak Zdeňkovi teda ta střelba dneska nevyšla úplně, ale to prostě jsou ty dny, které Zdeněk občas té zimě má. Prostě má on někdy výpadky a bohužel ho to potkalo dneska v dnešním závodě. Roman Dostál bojoval na trati statečně, ale bohužel 2-2, prostě to nejde, to se nedá a s touto střelbou určitě dopředu se neprosadí.
Na druhou stranu se určitě podíváte do ty výsledkové listiny a na ty povětrnostní podmínky, které dneska byly, začalo prostě foukat, byly tam silné větrné porivy a myslím, že na ten vítr prostě ta střelba se určitě podepsala právě díky tady tomu tu větru, který jsme prostě nějakým způsobem asi nezvládli. Ještě brzo ptát se vás třeba na zítřek. Jestli je brzo ptát se vás třeba na zítřek, na zítřejší stíhačku. Určitě hrozně brzo, protože já jsem váhal, jestli vůbec Michal pojede dneska nebo nepojede, záleží, jak prostě dopadnou a věřil jsem, že prostě kluci mu pomůžou na těch předních místech prostě udělat dobrou pozici pro zítřek, tím, že tam nechali Michala samotného a Michal je v takové únavě, jaké je, tak já jsem s ním ještě dneska nemluvil a určitě to budem vážně asi jak rozebírat vůbec ten stav jeho zdravotní, jestli teda má cenu, aby zítra startoval, protože jeho čekají nás neděli štafety a tam chceme určitě dělat dobrý výsledek. Děkuju za rozhovor. Prosím. My ve studiu prozatím čekáme na Michala Schlesingera, ale já jsem si prozatím pozval Jiřího Hamzu, který je prezidentem organizačního výboru tohoto šampionátu. Jak vy jste spokojen s tím, že česká výprava získala po oba dny medaily? Tak já si myslím, že je to fantastické, že Michal zajel dvě medaile. Je to důležité z hlediska propagace toho mistrovství samotného a přiláká to lidi na zítřek a na pozítřek, ale myslím si, že je to ta nejlepší pozvánka pro lidi hlavně a v těch těžkých podmínkách, které tady dneska panují, je to zvlášť perfektní po té, co absolvoval Michal 4 závody na mistrovství světa. Ono je to také důležité k jiné věci a to je kandidatura na mistrovství světa. Ten biatlonový areál tady nevznikl jen tak. Vy jste ho vlastně tvořili s nějakou vizí, pojďme si o tom popovídat. Kandidovali jste 2011, to se nepovedlo, teď kandidujete dále. Já si myslím, že to byl spíš takový symbolický pokus, který málem vyšel na 2011. Teď kandidujeme na mistrovství světa 2012 a 2013. Ten biatlonový areál v kombinaci s běžeckým lyžováním samozřejmě vznikl za obrovské úsilí spousty lidí. Chci poděkovat všem kraji Vysočina, městu, státu a všem lidem v Novém městě, sportovnímu klubu, že nám to umožnili všechno a myslím si, že na kongresu v Praze, který máme v září tohoto roku, nás čekají sice obrovsky těžké záležitosti, protože kandidujeme na 2012 rok na mistrovství světa proti Ruhpoldingu, což je meka světového biatlonu a 2013 proti Oslu. Holmenkollen, když se řekne jenom to jméno, tak z toho běhám ráz po zádech, ale já věřím, že s těma lidma, kteří tady jsou, včetně lidí kolem svazu biatlonu, Vašek Chřištík, Vlastík Jakeš, že se nám to podaří. Já vám děkuji za vaše názory, doufejme, že se to podaří. Bylo by skvělé, kdyby se tady podařilo uspořádat mistrovství světa. Jana Niklová má dalšího hosta, bude se to také týkat právě tohoto pořadatelství mistrovství světa. Vedle mě stojí Alexander Tichonov, prezident Ruské biatlonové federace. Můj vopros k čempionátu Mira, jakoj my chatím tut 2012-2013, jaké je vaše отношение? Я здесь являюсь репрезентантом, я отвечаю за чемпионат Европы. Я хочу сказать, что прекрасная организация, отличный стадион, мировой биатлон получил еще одно место, не старое место, а новое место. И я сделаю все для того, чтобы в 2012 или 2013 году чемпионат мира в новое место обязательно был. Спасибо большое. Takže Alexandr Tichonov je tady jako reprezentant, v podstatě dohlíží na situaci evropského šampionátu tady v Novém městě, je velmi spokojen s organizací, pochvaluje si všechno, říká, že biatlonový svět získal další město pro toto závodění, ale nikoli staré, ale nové město. A že udělá všechno pro to, aby podpořil kandidaturu Nového města pro pořádání mistrovství světa v roce 2012 nebo 2013. Toto mistrovství Evropy ovšem samozřejmě není první akcí, která se uskutečnila právě v tomto biatlonovém areálu. V říjnu roku 2005 poklepali Novoměští na základní kámen a o rok později už byl biatlonový areál včetně moderní střelnice na Vysočině nachystán. Mohla se tedy začít realizovat smělá programová vize. V roce 2007 Evropský pohár, o rok později mistrovství Evropy, 2009 pak mistrovství světa juniorů. A jelikož areál obdržel nejvyšší mezinárodní licenci, Nové město na Moravě společně s Českým biatlonovým svazem kandidovalo na pořádání mistrovství světa 2011. Souboj s ruským Chanty-Mansijskem neuspělo, ovšem zbraně nesložilo a na nedávné mistrovství světa ve Švédsku předložilo kandidaturu na mistrovství světa v roce 2012 nebo 2013. Jeho soupeři ovšem budou věhlasní, německý Ruhpolding a norské Oslo. My prozatím čekáme na Michala Schlesingera, doufejme, že se dostane v našem vysílání ještě do našeho studia. Každopádně hovořili jsme o pořádání mistrovství světa.
Katko, ty samozřejmě máš velké zkušenosti s mezinárodním biatlonem. Má tento areál šanci pořádat mistrovství světa? No, určitě, každopádně. Já tomu budu také strašně fandit a věřím tomu, jsem optimista. A pokud to budu moc